Tak já si myslím, že jsme z začátku byli takový nervóznější, pak jsme dali branku, myslel jsem, že to z nás spadne, ale hned jsme pustili Prostějov do velké šance, takže musím říct, že Berky nás podržel, že kdyby dali gól, tak je to takový zamotaný, ale pak jsme dali druhý gól a myslím si, že jsme se uklidnili, i když Prostějov zase na nějakou šanci si myslím, takže zase patří velký dík Berkymu, ale od té doby už si myslím, že jsme utkání hlídali. V druhý půli jsme dostali blbej gol, samozřejmě soupeř to nádherně trefil, nádherná branka, ale myslím si, že ten zápas jsme si pohlídali a zaslouženě vyhráli. Česmír, dobrý večer. Kubo, já se asi se nemůžu nezeptat k tomu vašemu čtvrtýmu gólu. Jestli můžete říct, vy jste viděl, že ta branka je odkrytá? Jo, já jsem to věděl, jako, to jsem fakt chtěl, protože já jsem věděl, že gólman šel do centru a balon letěl, takže jsem věděl, že ta brána je prázdná. Sice jsem nevěděl, jestli tam je nějaký hráč, třeba jestli tam neodskočil místo gólmana, ale naštěstí jsem se otočil a míč už byl v síti, takže... Takže jsem za to rád, že jsem se taky prosadil. Vy to nebyl gól úplně rozhodující, ale asi to hodně pomůže, že zvlášť? Tak pro sebevědomí... Co se do toho dostáváte pozor? Tak samozřejmě pro sebevědomí každý gól je dobrý a jsem hlavně rád, že jsme ten zápas zvládali a že i kluci, psychi, všichni do toho dali maximum a tady ten gól to už byla jenom třešnička na dortu a ale pro mě samozřejmě velký pozbuzení do dalších zápasů. Očekář z Mladé fronty. Já se jenom zeptám na doplnění, jak často tohle zkoušíte, takovýhle nůžky, byly fakt vzorový? já to neskouším vůbec, mě to jenom napadlo, že ten míč dobře letěl, a takže to byla taková spontánní akce. Já nejsem moc obratný typ, takže teď si ze mě dělali srandu, že trávníkáři tam musí zavést díru, no, takže... Takže já to neskouším a prostě takhle to vyplynulo ze situace. Taková podsta Romanu Kukletovi, když jsme v Brně? Takový gol dával? Leši jo, tak určitě. Já se jenom zeptám, byť je to teprve první kolo, tak je to velký uklidnění, jak pro hráče, tak celkově z týmového hlediska, jste si dokázali poradit takhle výrazně? Já si myslím, že jo, protože ty první kola, co... Mám zkušenosti, tak ty první kola jsou strašně těžký a možná to i ze začátku bylo vidět, ale pro nás určitě velký pozbuzení, že jsme to zvládli a můžeme mít sebevědomí do dalších zápasů. Kubo Jardekára z Brněnského Vinku, ahoj. Ahoj, čau. Samozřejmě a jenom doplním, přišlo mi, že za stolik jako balonu si neměl centru, že hodně si tě hlídali, nebo to prostě jste to hráli trošku jinak než přes tebe, nebo jak to bylo na hřišti? To nebyl asi záměr. Já jsem tam první půli měl hlavičku na přední tyči, kdy mi to zblokoval hráč. Pak i jednu šanci jsem měl z té standardní situace, kdy jsem to líp trefit nemohl, jsem to měl na dlouhou nohu. Jsem měl takovou smůlu. A dneska prostě mě to nějak asi netrefovalo v tom vápně. Prostě byli tam jiní kluci, kteří mě zastoupili. Jsem za to rád a prostě takový zápasy jsou. A já z toho žádnou vědu nedělám, prostě dneska mě to nějak netrefovalo a třeba příští zápasy. Zaběhal jsi ale do zvěc, jako vypadal, že jsi nevypustil nic, opravdu jsi měl schod do toho žíru. Jo, tak já se cítím dobře, už před zápasem jsem se cítil dobře a myslím, že to bylo vidět. Běhal jsem, napadal jsem, prostě klasická moje hra, souboje, i jsem dal gól, takže jsem, nevím, to zhodnotí trenér, ale já si myslím, že s mým výkonem můžu být spokojený.